Ahoj, vítejte u kosmických novinek. Pojďme na to. Booster Super Heavy 9 podstoupil v neděli statický zážeh všech 33 motorů Raptor. 4 ale vyhasly předčasně. Test trval 2,74 sekundy. Původně ale SpaceX avizovala 5-sekundový zážeh. SpaceX také poprvé v ostrém provozu vyzkoušela nový systém vodního chlazení rampy a zdá se, že obstál na výbornou. Podle informací z oficiálního přenosu by rampa i prototyp měly být v pořádku. Zatím ale není jasné, proč 4 motory vyhasly předčasně a zda bude SpaceX test opakovat. Při posledním statickém zážehu Boosteru 7 zažehlo 31 ze 33 Raptorů. Firma už pak ale zážeh neopakovala a testovací let poznamenalo hned několik předčasných vyhasnutí motorů. SpaceX také pokračuje v misích Falconu 9. 3. dubna vynesl Falcon z floridské rampy SLC 40 družici Galaxy 37 Horizons 4. První stupeň pak úspěšně přistál na plošině Just 3D Instructions. V pondělí ráno pak jiný Falcon 9 dopravil na nízkou oběžnou dráhu dalších 22 Starlinků V2 Mini. První stupeň se vrátil na plošinu A Shortfall of Gravitas. I tato by se vzlétla z rampy SLC 40. Indická sonda Chandrayaan 3 dorazila na orbitu měsíce. Předcházela tomu série manévrů, které postupně zvyšovaly orbitu sondy kolem Země a následně ji navedly k měsíci. Sonda už na Zemi poslala první záběry. Chandrayaan teď podnikne další manévry, které dráhu upraví na kruhovou orbitu ve výšce 100 km nad lunárním povrchem. Přistání landru Vikram s vozítkem Pragyaan se chystá na 23. srpna. Dosednout by měl v oblasti jižního pólu měsíce. Vozítko Pragyaan má pracovat 14 dní a urazit až 500 metrů. Americká raketa Antares 230 se loučí. Nosič odstartoval s nákladní lodí Cygnus v rámci mise CRS-19. Příčinou konce rakety je ruská agrese na Ukrajině. První stupeň byl totiž vyráběn právě na Ukrajině, naopak motory byly ruské. Northrop Grumman teď vyvíjí nový, kompletně americký první stupeň. Na projektu spolupracuje se společností Firefly Aerospace. Debutová mise rakety s názvem Antares 330 je plánovaná na léto 2025. Vrtulníček Ingenuity má za sebou lety s pořadovým číslem 53 a 54. První z nich ale neproběhl podle plánu. Zhruba v polovině letu se aktivoval systém nouzového přistání. Ten má v případě anomálie za úkol dostat vrtulníček bezpečně zpět na povrch. NASA myslí, že záběry povrchu z navigační kamery neodpovídaly datům z inerční měřící jednotky a to vrtulníček zmátlo. 54. let měl proto systémy prověřit. Ingenuity vystoupal do výšky 5 metrů a tam se 25 sekund vznášel. Tentokrát už vše proběhlo podle plánu. Dobré zprávy hlásí NASA ohledně sondy Voyager 2. Aparát, který je na cestě do mezihvězdného prostoru, vinou chybného povelu přesměroval anténu pryč od Země. A vypadalo to, že NASA bude muset čekat do října, kdy Voyager plánovaně upraví svoji orientaci. Minulé pondělí ale systém antén Deep Space Network zachytil slabý signál sondy. NASA pak prostřednictvím antény v Canberře vyslala silný signál, který sondě přikázal, aby se natočila zpět k Zemi. Pak musela 37 hodin čekat na výsledek. A podařilo se. Komunikace s Voyagerem 2 byla kompletně obnovena. Evropský dalekohled Euclid poslal na Zemi první zkušební snímky. Obrázky zachycují část oblohy, která odpovídá asi čtvrtině povrchu měsíce v úplňku. Jde o téměř neupravené snímky, které ESA použije k vyladění palubních přístrojů dalekohledu. Euclid má pomoci objasnit tajemství tzv. Temné hmoty a temné energie ve vesmíru. Pomůže také vytvořit mapu hvězdné oblohy a upřesnit vzdálenost jednotlivých galaxií. V noci ze soboty na neděli vyvrcholí populární meteorický roj Perseidy. Podmínky jsou letos příznivé, měsíc totiž bude téměř vnovu. Na pozorování není potřeba žádný dalekohled, stačí místo za městem s výhledem na oblohu bez světelného smogu. Perseidy budou zdánlivě vylétat ze souhvězdí Persea. Během vrcholu můžete pozorovat až 80 meteorů za hodinu. Z dnešních kosmických novinek je to všechno. Na viděnou za týden a hlavu vzhůru.